Ahoj lidi, já jsem Jarda a dneska si zahrajem Far Cry 4. Takže já jsem si restartoval v úvozovkách toto staviště a zahraju si ho de facto znova. Tedy jednoduše řečeno, prostě jsem si ho znova jsem tam dal tam ty nepřátelé, ještě řeknu hodně nadsázkou a teďka to budu znova jakoby osobozovat. Takže podíváme se, kdo tady je. Tady je ten první sniper. Jako sniper, snipera si poradíme, nebo odstraníme. A jdem si očihnout ty nepřátelé všechně ze zora. Takže bude muset povypínat poplachy. Což je jako docela problém, protože de facto nevím o toho, kde jsou. Ty budou někde uvnitř, takže vypnem si ty plachy a aby si prostě nemohli přivolat posily a nedal. Tak nevím, teda si mám skočit teda. Dobrý, proto. No tam je. Ty další. Je de facto třetí, možná už nevím, čtvrtý, asi třetí. A jdem dovnitř, jo. Teďka se podíváme, kdo tady je. Je další. Bacha. Tamhle těžký, jako toho nezvládnem takhle. Bacha. Tady někde bude. To vypadá, že se asi zdekuju. Protože teďka se vyrou jako fusy, ale tím líp, jo, protože já de facto si je tady můžu očihnout a posílet. Teda pokud za předpokladu, že už vylezou až sem nahoru. Tak tamhle je ten těžkej, tamhle je počkej. Je další. To vypadá teda, že asi. Okay. Ty vole, to bylo. Ty debile, kam lezeš? Tak tohle se odlákáme. Pojď, chlapečku. Pojď. Počkej, tam se zlečíme, bychom měli plný sklopy, protože teď to bude asi trošku víc těch nepřátel. Ne, pojď sem. Tak. To je bylo tady to. Vypak si ještě tady. Takže teďka jdem dovnitř. Což bylo asi zajímavý, protože teď se de facto nemá ani kam schovat. Moc pořádně teda. Ten není nic. Nic. Tam je. Bacha. Jde se zašít, tyhle. Rychle zašít. Tam není nic. Jo, tam je ten, jakoby ten, tam se vypíná ten poplach, jo, tam. Takže tam se musím dostat. A nejprve se musím podívat, jestli tady někdo nebude.
vůbec, já tam fakt, já vidím úplný hovno. Kde co je? Co bacha? Někde slyším, ale nevím kde, tam je. Ale teďka se mi ztratil. A někde tam je. Tam je. Já se mi ztratil. Teďka bude někde nade mnou. Zkusím také sejmout. Bacha, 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 bacha. No. Ty jsi nemám kde schovat, do prdele. Ty kde pak seš, chlapečku? That's right! Run away! Ty někde nade mnou. Nevím kde. Tam je jeden poplach, tam je druhý poplach. Takže buď to sejme sniperkou. Nebo budu se vypnout ručně. Ne. Bacha, bacha. Sniper. Tady důle někde byl ten těžkej. Ani u bacha. Takže mám evidenci, jak bych tak nějakou zůvkách říkal. A teďka zkusím to cít druhou stranou. Tamhle to nesejme. Takže opět ručně. Je ten druhý. Tamhle je, dobrý. Tak. Pojď, pojď, pojď. Musím ho dostat se, abych ho mohl zlikvidovat. Tak pojď, kamaráde. Pojď, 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 pojď. Neboj se, neboj se. Tak pojď, zbaví oče. Tu jseš ocas. No, ještě pojď, ještě pojď, ještě pojď, jo? Tak pojď. Ty jseš debil teda. Já tě potřebuji zlikvidovat. Ježišmarja, ty jseš debil teda fakt. Ty jsi kus debila. Tam je nahoře. No, no, to nepůjde takhle. I heard something. Go check it out. Go check that out. Počkej, je ten druhej. Nevím, někde jadná. Potřebuji dostat sem.
attention and start searching the area immediately. Yes. Aspoň kousek, kdyby se aspoň otočil. Pojď, pojď, pojď. Zkáme. Find the source of the danger and eliminate it. Já jde, ten druhý. A jde mnou. Ukaž. To si malinko odklidíme. Jenom malinko. Tak, ty krem nahoru. Tak pokud se to podaří tam vůbec dojít. Tak co pak tady máme? To není nic. Pak seš, pak seš. Tak já do mnou. To byl docela zajímavý ho dostat. Tam je skutečně asi nahoru. Ukáž, jsem se asi... tak zatím ne. No tamhle je. Počkej, tady ho možná odsaď sejmem. Tak pojď. Zastav se, zastav se. Já potřebuji, aby se zastavil. Dobrý. Tak je to naše. Docela jednoduchý. Tohle já moc na to nekoukám, protože já to hraju svým stylem, takže nějaký ty jednoduchý má milion bodů, což jako já považuji jakoby... Nechci říct za podvod, ale já se hraju svým stylem, takže asi tak. Takže ještě máme chvilku čas, tak si ještě můžeme zkusit nějaký jiný stanoviště osvobodit, jo. Nějaký, kurňa to ne, nějaký si vyberem, nevím jaký teda. Ty byl takový nějaký, to si pamatuju, takový nějaký zajímavý, který by si chtěl znova osvobodit, ale bohužel jako nevím teda, nevím proč jako nejde cestovat, že by jako, co to dělá? Jak, když jsem to osvobodil? No nic, tohle zrušíme, protože mi se zdá, že tam něco asi neklaplo, že se místo jakoby dá pokračovat, dal asi restart, jako, což jako nechci. A ježišmarja, to jsem taky nechtěl. Takže, ty si dáme podržet, doplnit, koupit, prodat, všechno co půjde, prodáme. Já ty by čistě teoretický. To je jedno zpět, dáme si doplnit munici, vybrat, to je všechno na maximum. A podíváme se teda, jestli nepůjde. Jestli si neosvobodíme ještě nějakou jednu tu. Jednu základnu. Sice nevím, kam jsem se teda přestěhoval, to se dozvíme až. Kaš. To vypadá teda, že jsem tam, kde jsem byl. Kaš, nejsem. Tohle bychom mohli zkusit. Tak doufejme, že to bude něco teda těžšího, protože fakt bych jako radši, kdyby to bylo něco těžšího. Je takový nějaký jednoduchý. Už jako trošku na závadu jednoduchý ty základní. Přičemž tady jako vím, že ty jsou nějaké takový složitější, kde je víc aspoň základem. Nebo základem nepřátel, chci říct. Tak počkej, musím někde najít, kde se to dá jakoby tady ta mise restartovat, což to je někde.
Nevím kde, někde tady bude, nevím kde, to tlačítko. Ježišmarja, to nechce nechtěl. Dobrý. Tady někde bude. To musím asi až dolů na zem. To jsem vzal teda hodně, hodně špatně. Tady nic. Tak pak to bude. Někde tady to bude, ale jako to nemůžu najít. Tady ne. Tady? Tady ne. Tam se asi nedostanu na hodinu. No, kde pak to je? Tady mělo být někde to ohniště, kde se prostě... kde to je. Nic. To je zajímavý. To je asi poslední možnost, kdyby to mohlo být, kde se to ta restartuje, ale to asi tady nebude. Tak to teda asi se úplně z toho tupachuje teda. Já se nemůžu dostat. Tam před náma někde. To kam se to šouplí. Počkej. Tady to je, ty vole, chodím to jak to, jak mlsnej pes. Osvobodte stanoviště zabitím všech nepřátel po 1 006. Tak, proč to říkám? Protože jsem tady už 1 006krát chcípnul. Už mi to začíná pořádně srát, protože buď to mě zastřelej snajpeři, i když teda jako vystřelej na tažbůh a zasáhnou mě, alebo tady těma minama. Nebo se prostě nedávám pozor. Když se snažím hrát stealth, to jak se tomu říká česky, to je jedno, prostě kašli se na to, anglicky neumím, takže já to říkám tak, jak to říkám. Takže se postaráme nejprve jakoby o ty poplachy, jich tady 4 poplachy, aby nemohli jakoby přijímat pomoc. Dáme ty debilové začátka střílet, tak tomu se docela hodí, protože, jak to říká, hraju to po 1 006. Takže ty pitomci jsou schopni zasáhnout svých vlastních lidí, což se mi jako hodí. A teďka jsem zasilil další poplach. Takže tam je ještě jeden. Vlaky kutí a teďka možná, že tady vylezou nějaký nepřátelé, což by jako bylo dobrý, kdyby tady něco vylezlo. Ale tam už jde, tam je jeden. A ještě by tady měl mít, když fakt ne jeden, ale 2, těžko odlezet. Počkám teda, až si tam ty debilové teda trošku přiblížej a zkusíme se vylákat nějaký to místo, aby ty granáty, co tam lítají, aby je prostě sejmuli, abychom se zbavili. Tak, to je další.
Tam ten rozklad je. Zkusím ho teda... Okej. Tak jako... Teďka by měl být pokoj, jo? Pokud teda samozřejmě tam nikdo nepřijde a začne střílet místo něho. Takže docela se mi to hodí, protože se potřebuji dostat dovnitř. A potřebuji zlikvidovat ty zbývající kretény, co tam jsou. Takže by tady měli být čistě teoreticky být minimálně 3 těžkoděnci, což jako jsou nebezpeční pouze jakoby měl bych někde schovaný jakoby kusek dál, protože to týká se tady vyruje a já jako nepotřebuji, aby se mě všimli, jo. Vidíš to, já jsem teďka mohl počkat. Mohl jsem teda počkat teda až vlezu ven, aby ten granátom met zasáhl a abychom prostě měl oprácení a nevadí, jo. Tak to udáme rušně, hezky potichu. Počkej. Dobrý, máme označený, jo, takže už víme, kde sebe schovávat. Ale teďka bych fakt jako uvítal, kdyby šli do toho dovnitř, protože já nepotřebuji, aby byli tady. Tyjo, já se nemůžu označit. Dobrý, mám. Teďka, půjdeme dovnitř, přemýšlím, kudy mám jít, buď to, půjdeme dovnitř, jak se říká druhou stranou, anebo hlavním vchodem, ale to je jako hlavním vchodem, tam to je trošku natěsno, bych to nějak řekl, ale tady zase jsou mini, jo, bacha na to, tady jsou a ty cestice jsou mini, takže musím to de facto jakoby úplně křový. Nebo příkopem, když to tak nějak řeknu. A... No, neříkal jsem to. Teď jsem to říkal a vám dostala tady. Ale bohužel jakoby uvedla do nějakého toho... No, jak to říct? Pohotovosti ty kašpary. Takže jako oni si teďka budou dát na mě bacha, vidí, že jdu. A to nevadí, zkusíme se dostat nějakou dovnitř. Což jako to už je tudy, to je ta druhá cesta jakoby. Pak jsou nějaký testy přes zeď, přelíz a hlavní vchodem, jo. Ale já jdu hezky tudy. Ale aspoň, že už tam ty kašpar nestřílí. Takže jako dělá to rámus a odvádí to jakoby mou pozornost. Počkej, tak je. Já u sebe vnitř. Takže. Kolik vás tady bude? Ne. Já se teďka zmíním asi to zbraň. Kdybych náhodou narazil na nějakého toho pitomce, tak abych ho mohl sestřelit, protože snajperku ho nezabil. Jo, nad náma jsou ty snajperi. Ten asi tím těžko udělat, co? Ne. Ne. Pádu teda...
the alarm's been sabotaged! Mm. He's down there! See that again? Not seeing him! Try some more! Tak jako, no, přivolaj pomoc, no, na to seru, protože já bych tady byl asi do večera. Odpojit, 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 já chci odpojit, to nechci. Vypadá to, že asi pomoc, pomoc se přivolali. No, tak teďka jsem teda pěkně někde v prdeli. Je mi teda zajímalo teda, kudy já vůbec vylezu ven. Máme tři těžkooděnce, nad náma někde budou dva snajpeři. Já se ještě musím zkusit teda pokusit se odstranit. Odstranit ten poslední poplach. A zkusím tady aspoň to jednoho pitomce, co tady je, těžko odběnce odstranit, jo? To je jako sebe problém. No. Protože tam to ignoruje. Pojď, proučku. To je možná aspoň to jedno. Dáme se trošku stranou, ale jenom fakt jenom trošičku, jo? Protože nechci, aby tady byl. Až. No, je uklizený. Tak, máme tu ještě dva těžkoděnce. Což jako... Kůň nějak se dobře ví. Já se musím za trošku stranou a zkusím si přilákat tohle debila, jo, tohle druhý, jo. Pojď, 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 pojď. Tady dáme. Keep looking! Huh? Sweep the area! Quit wasting my time and come out, Gale! Kde jsem v prdeli? To
prostě, já jsem úplně v prdeli, protože já se potřebuji dostat jakoby k němu dozad. No. Tak, heďka. Teďka jsou tamhle ten jeden těžkoděnec. Což jako už asi nebude moc velký problém. A tam je nahoře někde budou ty snajpeři, jo? Což jako... Zatím nevím přesně, kde jsou, jak je jako v pozici. Takže zkusím se nějakou vyčihnout. Takže budu muset buď teď zase ven, budu muset jít a taky si označkovat. A nebo... Okay. Tam rysuje, škrivý tak je, tam je dobrý. Já se ještě musím postarat o ten zbývající poplach, protože teďka bych ho těsně teoreticky mohl sejmout snajperkou. Ale zase nechci jako... No, nejbe. Kde jsem prdeli? Ale ještě by tam mohl být jeden. Takže vidím to tak. Ještě jeden sniper a jeden těžkoděnec. Ale pokud tady je sniper, tak já nevím, kde je. To už jako je docela problém, ale tuším, že bude někde tam nahoře. Tak, jelikož tam to nad tím je jakoby mimo dosah. Vypadá teda, že asi už tady jsme sami dva. Takže zkusím se ho nějakým způsobem vyčihnout. A zkusím ho odstranit, protože ten sniper už asi tady nebude. Čistě teoreticky, protože se mi zdá, že už tady byl sami. Tak doufejme teda, že to fakt už je tak, jo, to je tak pravda. Ale musím se tady nějakou proplíst mezi těma drátama. Bacha. Chci. Takže pokud to budu muset počkat teda... Ne, koukáte se. Vypadá, že asi půjde se mnou. Teď by se mě docela hodilo. Ne, nejde. Ten náma. Jo, přece jenom, že padlu. Musím nějako... Tak. Tak s tím jsem nepočítal. Ne. Kam jdeš? Jsem dovnitř.
Так. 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 Teď se stalo, s čím jsem jako už moc nepočítal. Nejsem tady sám. Už jsem počítal s tím, že mi to oznámí, že jsem osvobodil celou základnu Angel Nova. Takže teďka jsme na plánu. Musím najít, kde se vypíná ten zbývající poplach, který tady ještě někde jeden je, a potom se postará od toho posledního či poslední nepřátel. Ale já ještě bohužel nevím, kde je ten poplach, kde se vypíná, nebo kde se vypíná, prostě kde je. Takže buď to budu muset někde někam vylíst, podívat se z nějaký větší výšky, třeba ho najdu. To posledního, nebo poslední nepřátelé. To. To už vypnete. Kde je ten poslední poplach? Ještě by tady měl být někde ten poslední poplach. Ještě by tady. Pustím to tady. Tady taky ne. Jo, tam je. Ty vole. Tak tohle asi... To musíme zadnit. Je tamhle u ty, jakoby u ty, co to je u ty věže. No počkej, já tam se nedostanem. Tam se nedostanem, já musím to. Tak, pokud tady je sám, jako doufám. Tohle budu muset nějako odlákat. Nebo ho budu muset sejmout trošku větší dálky. Takže to vypadá, že asi se nikam zalezu. A zkusím ho dostat sniperkou. Z nějakého šikovního úhlu. Takže teda pokud se mi to podaří. Tak teďka asi ne, z toho nevím. To nevadí, takže zkusím. To je problém, že tady se nikam schovat. Takže snajperka. To vypadá teda, že se docela dobře kryje. Nechci říct kryje, ale prostě, že jako... konečně. Tak, zpráva stanoviště, hotová. No, to jako nebudu tady něco tak zkoumat, kolik mám bodů, protože jak jsem říkal při předešlým stanovišti, já si nějaký kolik mám bodů nehraju, prostě snažím se hrát jak se mi chce, nějaký body, jako tady to nějaký milion bodů, což je jako u mě nějaký podvodník, což je hovadina. Takže já to opustím a
Někdy příště si dáme zase nějaký jiný stanoviště, anebo si můžu při nejhorším hrát, zahrát znova, úplně odnova celou hru, i když se mě teda moc nechce. Nebo po případě s někým jiným zahrát si třeba. Takže vážení, pokud se vám video líbilo, dejte like. Pokud ještě nemáte odběr, dejte odběr. A už se s váma loučím, takže u dalšího videa čus bus. Thank you.